U dalšího dílu neanonymních alkoholiků. Čau! Dobrý večer. Dobrý. A dneska nám Martin řekne, co pijeme. Koskenkorvu! Ještě to není ani rok, co byl poslední Koskenkorva speciál, tak tady máme další. Tentokrát jsou to likéry. No co? Je to pravda. No Valhalla jako. No co? Herb likér by Koskenkorva. Takže nějaký pochybnosti? Je to 30%? Ale je to likér. A ne vodka. Víš, jsem si dostal na ty technické záležitosti. Super. Tak čím začneme? No, tohle to vyber. Já bych to vzala asi nejslabšího. Takže od jahody? Asi. Já vlastně ani nevím. Jeho, aha, kajste. Takže tady máme Koskenkorva Strawberry The Original. A to má 21. Takže tak akorát, aby to za prohibice neprošlo. A zároveň tak akorát, aby ta litrovka člověka trošku jako prohnala, no. Takže co tady píšu? Mýtická finská duše se otevře tobě skrze divokou chuť jahod s nádechem vášně. To jsem si rád se otevře teda. Ještě to voní, to je krása. Čiče, toho se nebojím. Na to se i těším docela. Jo, na tohle jsem taky zvědavá. A hlavně potřebuju něco na to zkusení chutě tady před tím tendrekem. Oboje dobrý. Bychom si možná měli dát jako poslední, protože to už po té váhale třeba nebude tak cítit. To je ale taky fakt. No spíš jako potom už nebude cítit nic jiného. To jo. To je takový jahodový džusík. Mírně alkoholický. A to jahoda fakt voní, to jo. A i chutná. Hele, voním to a chutná to jako jahody. Já nevím, co bych jako k tomu řekl víc. Umělý jahody. Tak jako jasně. Jo, to takový jahody. Ale zase ne, jako, ne jak výrazně moc. Jako třeba, když bys to srovnal s tou vodkou, tou grepovou. Jo. Tak jako tohle to je takový skoro až přírodní oproti tomu. Ale docela zahřáno. Jo, to nevyslopeš jako takhle všechno najednou. Takže když jenom ochutnáš a pak se to jako... Já ochutnávám. No ale ne furt. Nebo ti dovolujeme. No dobře. Tak já už jsem zase zapomněla, jak se to tady... Takže co, takže teďko jsme to ochutnali. A teď to vypijem. No tak vidíš. No. No dobře, jo. Jo, najednou. Na ex. Trošilenku lihová stopa při tom větším množství. Je to lepší než ta, než hopsinky. Jo. Protože hopsinky mají hrozně chemickou tu chuť tý. No ale zase, ale dobrou. Se takhle vychutnali opravdu broskva, tak ti to snad ani nevadilo. Nevím. Přesně. A mají stejný alkohol? Stejný alkohol? Takhle z hlavy teda nevím. Ale bude to hodně podobné. Přibližně jo, ale... No ale třeba ta brusinka tam měla asi 14 snad jenom, ne? To bylo nějak úplně nesmyslně nízko. Je Koskenkorva brusinka? No. 14 jenom. No bylo to fakt nějak nízko. Luky si to musí doživit tím pivem zase ještě. No. Když říkám pivo, tak to berte z rezervu, jako vidíte, že to je zase kozel, ty vole. Je dobrý spláchnout tu jahodu, ty jo. Mě by zajímalo ještě, jaká by to byla chuť, kdyby to bylo vychlazené. Jo. Že by to třeba nebylo ještě tak sladký. Tak obecně to jsme si povídali minule, že ten chlad tak jako utlumuje ty chutě, takže... No tohle možná chlazený by bylo kapánek lepší. A teď jako jahoda tam docela cítit, jo. Jahoda ví pivo. Ne, jako... Tak si to vrací, tak cítíš jahody, chci říct. No, každopádně za mě... Ale co už, 8 z 11. Ty brďo, fakt. No. Luky. 6 z 11. Je to dobrý, ale zase, že by to bylo takový od vás.
Nebo kdyby to bylo odbožko, ale tomu dáš 2 a 10. Tak já dám 7. Je to číslo dobrý. Tak jo. A zase to nechci přehnat, ne? Tři hodnocení. No, co se ptala? No, jestli k tomu nemáte nějaký zajímavý povídání. K čemu? No, prostě tady těm... No, ne, tak... Třeba o tom nevím. Tak koskanková jahoda, dobrý. Tak jako k tomuhle tomu se jako dostaneme, ale tak jako o koskenkorvě už tady jako řeč šla několikrát. A tím pádem mám jako prostě také to jahodový likér, no co o tom chceš vyprávět. No nevím, třeba jestli to je jako, že u nás si to nemůžeš koupit, nebo je to sehnal to tady? Ne. Jako... No, dobře, tak ani jedna z těch flašek, co jsem teda, co tady vidíte, tak jsem nekoupil u nás. Všechny tři jsou z německého webu. Dá se to nechat poslat i do České republiky, akorát, že poštovní v takovém případě je 20 eur. Mm-hmm. Tak já jsem si to nechal poslat ke známým do Německa, tam to už bylo jenom za asi 5,90 to poštovní, tak to už je tak jako snesitelnější. No. Se s tím kurzem. No ale tak prostě, no. Ale jako je to aspoň, že se to k nám poslat dá, protože třeba Amazon, ať už německý nebo britský, tak ten chlast prostě do Čech neposílají. No. Dobře. Takže další teda dáme tu Valhalu. K tomu teda něco povím. Jelikož je to vlastně novinka od Koskenkorvy, ještě vlastně v době, kdy jsem to kupoval, tomu vůbec to nějak nefigurovalo na jejich stránkách ani nic, teď už to má teda vlastní stránky. Mm-hmm. No, nevím, jestli to tady někde píšu, a to když tak hodím do titulku. Je to bylinný likér od Koskenkorvy, má to 35%, to není tak jako to úplně asi nejzajímavější. Proko? Je k tomu nějaká ta legenda, že jo, Valhalla, většina asi víte, co to je, prostě sedí tam Odin a ty Valkýry mu tam tahají ty nejstařečnější bojovníky, tak jako ve zkratce. No a prostě s tím nordický mytologie to prostě jakože vychází, že to prostě je tak jako i ten drink, který by tam asi teda měli pít. No a že to je vlastně použitý z bylinek, co se najdou ve Finsku a taky musí být takhle drsný, aby tam přežili a dokázali se přizpůsobit. Přičemž jsou tam tři hlavní složky, jako základem je samozřejmě čistá koskenkorová vodka, do čehož se potom dávají ty extrakty z těch bylin. A že jsou to angelika, archangelika, nám známá angelika lékařská, artemisia absintium, což je peliněk, a achillea millefolium. No, to je schválně si hned, to je Achillea, tyjo, prostě, že jo, podle Achilla. Achillovka. No, je to řebříček. Jo, já vzhledem k tomu, že vlastně zase tady máme teda nějaký speciál v klubu pití, který už jsme nějak o té firmě mluvili, tak vám řeknu zase něco o těch kytkách aspoň. O andělice už jsme tady hovořili, takže tu přeskočím. Peliněk, no ono teda v podstatě obojí. Jak peliněk, tak řebříček se používají v lékařství hlavně na nějaké ty digestivní záležitosti. I když u jednoho z nich, myslím si, že u toho peliníku, že to využití je mnohem širší, plus je tam to známé využití v absintu, nějaký ty halucinogenní účinky při větším množství a tak dále. Poměrně dost těch látek, které se v tom vyskytujou, musím se přiznat, že si to nepamatuju. Jedno z nich je absintum a pak je nějaký absintum a nebo anabsintum, ale nevím. Takže to využití je tam docela to, ale jsou tam i ty nějaký nežádoucí účinky a to jsou mám pocit i u toho řebříčku snad, jo. No, tak to je tak asi ve zkratce v těch kytičkách. Tak super, tak do toho. Jo, takže asi tak. Plus, a to jsem teda zapomněl, to vám tam ještě tak napíšu, když se potom podíváte na detail, tady ten znak. Tak to je nějaký vikingský nebo prostě to, a to se nějak jmenuje, ale to už jako bohužel mě to nevyhlížel jsem. Měl napsat, ne? Profesionál. Tak se nějak jmenuje. A já bych to v titulcí, ne? Abych tady prostě přečítal z papíru, že jo? Tak aspoň bych zle vypadal inteligentně. No, když to... Jejej. A do prdele, takže já vidím finský Fernet. No počkej,
to dáváš nějak moc, ne? Ne, normální. Jo, to je. Jo, tam je mý. Tam je. Škoda. To náhodou, ale on to přijímí jako Jäger. Láký. Voní to jako Jäger. To je pravda, no. Já nevím, jako. Jako, já bych řekl, voní to jako Jäger. Chutná to jako Jäger. No, jako jo, ale je tam něco jakoby navíc, je to víc hořký. Mně to přijde takový pendrekový, ale... No, lehce jo, a tak to je i Jäger teda. A tam, no, ale u toho Jägera mi to nepřijde vůbec. Je to taková tam chuť zubní pasty. Ale ne jako v zelený. Ale ne jako v zelený. Mm. Jiná zubní pasta. A pak tam je nástup toho pendreku, no. Jako teď mám jazyk obalený. Ani si nemůžu pomoct, musí tam ten pendrek spát do všeho, ale... Tak asi jo, no. Každopádně, ale mě to zase tak pendrekový nepřipadá. Ne. Ne, tak jako víš, jak mám rád pendrek, že jo, jako... To je právě asi proto, že třeba já ho ráda nemám, tak cítím. No já právě ne. Já ho právě jo, nesnáším, tak, normálně. A teď, ale salmiaky a všechno to si prostě chytnou. Salmiaky? Takže to jsem se naučil píčo, že to je jako až potom, jako, že to nějak, a to je navíc jiný prostě. To není úplně klasický pendrek, to je salmiaky. No, to je pravda. No, je to spíš finský Jäger než... Než co? Než Fernet. No, to jo, a to je dobře, teda musím říct, jako. To je pravda. Je to i sladký docela dost. Já bych řekl, jako je, ale zároveň je to i hořký docela. Pak hele, šupom s tím. Ano, na zdraví. Na zdraví. Jo, teď ten pendrek tam cítím, ale tyhle překvapivě mi nevadí. Já nemám, teda se mi slzy v očích. No. Pak to trošku sládne, hořkne, tyhle. Jestli jste někdy chtěli, aby Jäger chutnal víc po pendreku, tady je vaše odpověď. Asi jo. Asi přemýšlím, kolik jsem tak dal toho, kolik jsem tak dal Jägerovi. A tohle prostě není o nic horší, takže já teď tomu dám 7 z 11. No. No jako není to zase tak hrozný, ale by to zase bylo super 6. Bože, se připuštěte si, by tam bylo napsáno Božkov, tyjo, zase 10, Já si taky 6. Jako, není to špatný. Musím říct, že není to špatný, že překvapivě jako... Mně to přijde i docela jako dobrá varianta toho Jägera třeba, jako na prostě dlužnina, nějaký jako žaldeční. No, tak konec konců... Ty bylinky k tomu jsou jako i směřují v podstatě, no, aby to bylo na tohle užití. A přijde mi, že když jsem vypadala celého toho panáka, že jsem tam ten pendrek cítila méně, když jsem to ochutnala. Kaťka jsem to měl sice přesně v obráceně, ale tak dobře. Okay. Tak nám pověz, co tebe máme třetí, teda se taky zúčastníš. Tak jako třetí je tady Koskenkorva Lakrici, jak se to čte? No takhle, no. No, jako česky by to bylo. The original. Jo. A zajímalo by mě, čím se to teda liší od Koskenkorvy salmiaky, tak jsem se dozvěděla, že to je tím, že to nemá být slané. A taky jsem se dozvěděla tady na zadní straně, že Koskenkorva lakrici je nezapomenutelný zážitek, který jenom čeká na to, abychom ho tady vypustili. Přitáhnu bych ten kyblík. Ano, přitáhnu bych kyblík, takže... Můžeš asi nám teda nalít. Ale přesně salmiaky, bylo pendrekový. Ale deep in its dark licorice infused heart, Koskenkorva lakrici. It's an unforgettable drinking experience. No. No. Já ty hlášky mám rád, ty vole. Toto dorovnávalo ta sůl a tohle bude čistě, to bude sladký, ne? A je to takový jako hustý. No jako, už. Jo, takový syrupovitý, ale má to 30%, jako pozor na to. Výborně. Tak. No.
Proč? Proč? Ty vole. Co to je? Mě to připomíná teda sirup nějaký jako takový nakašel, nebo není v krku. To ale mi to připadá, když to má takovou jakoby kávovou vůni úplně. Hmm. Je pravda, že jako z tohohle teda ale... moc necítím. Mě to připomíná jako pendrek černý. Mě ani ne. Ty vole. Oj. Jo? Je to tak dobrý? Náhodou, je to hrozně je to sladký. To je jasný, to... Ten pendrek, ta pendreková chuť tam není taková, nebo mě to tak aspoň nepřipadá. Že bych se obrnil teda. To je čistý pendrek tohle jako. A je to hrozně hustý. To je fakt normálně tekutý pendrek. Tekutá pendreková tyčinka. Fakt? Hmm. To je počkej. Ty to je dobrý celky. Nesnáším pendrek. No já už mám dneska teda svýho favorita. Jo, jo. Bále cítím. Martin, brní tě tady, ale má ruka, co jo? Tak nějak jako. Ale já nevím. Ty vole, nějaký píchání tam probíhá, co jo. Tak co? Tak brně, co jo. Budeš to muset sestříhat ty ruky. No, no, tak na zdraví, na zdraví. Ježiš, to je hnusný. Ach, to se tam dobře nechtělo. Au. Wow. No. Už se vás teď bude, hele, asi to hodně. A my dva tady... No mně to přijde jako... Já jsem tam držel vší silou, tyjo. Mám slzy v oku, tyjo. Mně přišlo to, že ta Valhalla mi šla jako hůř vypít, protože samozřejmě má vyšší obsah toho alkoholu. To na mě přišlo jenom hnusný kvůli tomu pendreku. Jenom hnusný, takže jo. No, ale zase jako tak někdo, kdo má pendrek, tomu to může chutnat, že jo, to není... Hmm? No, hele, můžeme si říct jako jasně, že salmiak je mnohem lepší. Jednak to není tak brutálně sladký, jednak to nemá takový sirupovitý, prostě sirupovitou konzistenci. A tak jako vůbec. No. Já si teda salmiaky upřímně už moc nepamatuju tu chuť, jak já musím to nechutnout. Když jsme to pili, no, že jsem si dala panáka a pak už jsem nechtěla, takže... Mě to překvapilo ta chuť, jako jsem to čekal horší, ale... No, já myslím, že to úplně jako naplnilo ty moje představy, no. A že ten popisek docela jako podivu odpovídá. No. Že to bylo jako říct celé srdce, nebo co to tam píše. No, jsem hodil toho panáka a teď najednou ten boj prostě. V tom žaludku je prostě ne. Prostě vůli, jako klid, klid. Ah. Mno. Mno, tak to teda ne. 4 z 11. Tak kdyby jsi vzal ty hnusný černý pendrekový věci, co prodává Haribo, a rozmočil je v alkoholu, to jo. No i to se dělá. Přece, když oni... To je ono, to je tohle, víš, OK, to se dělá. Nebo když vlastně si chtějí dát tu salmiaky a není, tak vlastně vezmu ten bonbon, hodí ho do toho a je to. Ale ten salmiak je ale jiný prostě. Je, jenže ty bonbony přece jenom. No. Tak jsou i takový nějaký salmiak bonbony, ne? No právě, no. A ty už jako nejsou taková sranda jako ta vodka, rozhodně teda. No. Jako, to je zatím asi nejhorší věc od Koskenkoru, co jsem teda měl. A myslím si, že na tom místě to asi pravděpodobně i zůstane. Uvidíme, co třeba udělá v budoucnu 60% vodka, ale tak... No. Ale... No jako... Dobrý to není, no. Není, není. Ale jako správný agent přisluhovač, tak tomu dám 6 z 11. Jo, takže Luky má Božková a ty máš teda Koskenkoru. Asi, asi to tak už bude, no. Výsledek plus kolik? Plus 2? Ale u Lukyho 3 až 4. No, u tebe. Tak plus 1 max. Ale, jsem, se... ale já si o sobě myslím, že jsem objektivní. Tak já tomu dám 5, ale pro lidi, kteří mají rádi pendrek, tak jako ještě tak plus 3. No. No. Protože jinak jako by... No. A těm by to mohlo chutnout. Všichni tři v republice.
To nevíš, protože třeba tam někomu chutná pendrek. Jo, někdo nám to psal, bylo, že pendrek je dobrý. Přece se to prodává třeba na Amazonu, ale někdo si to musí kupovat, že jo? Mě to třeba nepřišlo tak odporný, jako třeba ta sambuka. Počkej, ty si to nalémáš jako znovu? Jo. Jo, tohle. Překvapení. Super. Jo, tak jako se asi obávám, že vím, co v tom bude dominovat. Bude dobře zjít, jo. No ale hlavně jako pentexu je hodu, to bude fakt jako super. No. Wow. Pure evil. Fuj, to bylo dobrý, ty. A tak jako Martin si to taky schvál koupil jenom malou lahvičku, viď? Ale já ani nevím, jestli tam byla litrovka tohohle zrovna. Koupil bys to snad? Ne. No. Ale třeba tu jahodu bych si klidně koupil taky jenom půl litrovku. Jo, kdyby bylo. Ale prostě oni tyhle ty dělají jaká v těch velkých, no. No, Valhalla je prostě tohle to. Zálohovaný. Což je tohle? Já to tam nepíšu, ale... Většinou to bývá zálohovaný. Ale to je jako plast, ne? Víš, no. Že oni vlastně mají oni plast, mají jo, plast, to je pravda, to je pravda. No. Fini. Dolej si tam jahodu. Už to voní krásně. Že jo. Já se k tomu asi nečuchnu ani. Počkej, jak teď se to namixuje a pak se dává ještě to, co nejvíce kubutno? Jo. To si myslím, že v tomhle díle je to výhra, jako. To si asi možná dám tu váhu, přestože jsem uměl. Přestože jsem ji hodnotila hůř než tu jahodu teda. Tato. Jo. Šup. To bude sladký, to jo. Pošli si to tam, to jo. Já tam vidím ten cukr, jak se tam line. A tak barevně to jako není úplně špatný. Je to taková zajímavá barva. Vždycky promícháme ty cukrový produkty. No. Je to taková tmavší kola trošku, no. A je tam prostě trošku tý růžový, nebo jako vidět, že jo, v tom. Ale? Ale. Neříkej, jestli ti to líbí, tak mě. No to neříkal. No to je jahody, myslím. Jahody, ale jaký ty jahody v pendreku? Představím tu tabulku toho pendreku a v tom ty jahody, jo. Á, bože. Ne, ale jako, docela jsem překvapený, že ta jahoda se peklo probojovala. Skrz ten tak pendrek. No tam je docela jako zase, no. Já teda cítím hlavně pendrek, musím říct. Ó, bože můj. Tyhle, to jsem... No. Ne. A to se nemusí exovat, jo, to je... Ale to lepší. No, ale ono, jo, přesně, ale jak Martin říká, tak je to asi lepší, protože... Je to lepší, přesně tak. Tak co, jak to hodnotíš? No jako, tam je nejvíce ti ta jahoda snad skoro. Fakt? Neříkej, to říkáš na schvál, že to vypili, viď? Luky už kašle. No jako... Jako není to tak úplně zlý, jo. Jo. Překvapivě, tyjo. Ta jahoda je silná, tyjo, dokonce... Ale máš pravdu. Zimňuje ten pendrek. Já necítím pendrek, já cítím jahodu. A budu si to opakovat. Jím potom, co vypije ten zbytek. Potom cítím jako plá. Nejdřív cítím jahodu a potom jako takový konec, tak cítím ten pendrek, to je super. No, jestli jsou tam trošku i ty bylinky, no. Ale má to ten nádech té zubní pasty. Ty brdě, ale nějaký, jako když si smícháš tu dětskou zubní pastu s nějakou prostě pro dospělý takovou hořkou. Nebo ne, no. Dětskou zubní pastu s nějakým syrupem na kašel, no. Že jo. Třeba to by bylo dobrý placebo. Kdybys neměl syrup na kašel, někdo kašel mu dát Valhalu a... No, syrup na kašel. Spíš to salmiaky. Lakrici. Lakrici. A říct, že to tady ten takový syrupový. Jo, no má ten dozvuk, a když toho člověk vypije víc najednou, tak je to cítit nejvíc po té Valhale. Nic, jo, dal se to vypít, to se tam vyčil, ty mi si se nedá. Už na sobě teda hrozně cítím. No. Máme.
Tak to má málo, že jo, prostě. Tak si jde ještě tady, nebo tady, okay. Ještě jedno. Co jsi říkal minule, to už není originální. Já čtu, no. Jako Valhalla by se dala, že jo? Já jsem se úplně opotila. Tohle by se taky dalo. No. Přemýšlím to. Jsem to sice hodně chtěl líp, ale dám si tu Valhalu. No, já taky. Tak uskoj, jako ta jahoda by pro mě určitě byla lepší vychlazená. Že by nebyla tak sladká a... To by určitě lepší dát si Valhalu na závěr. Já si dám s váma zhrad tak. A co si hodně to nejlíp ty? Taky? Tady. Jo, taky tohle, takže to vlastně bylo nejlíp hodnocení. No. Já si, ale říkám, jestli jsem to nepřeto, jako úplně ne, nepřepískla s tím hodnocení. Ale já jako Jägera, já na Jägera můžu. Mimochodem, jak jsme tady měli minule Enciál a nehodnotili jsme to úplně dobře, tak jako musím říct, že potom jako nám to docela zachutnalo. A ta flaška je skoro vypita. Já jsem to hodnotil dobře náhodou. To jsem ještě neviděl. Jsem tomu dal 6, mám takový dojem. A teruček? Protože... Já jsem tomu dal 4 a Verča 3, no tak jako... Protože sice jsem řekl, že to je hnusný, ale tak zajímavá chuť. A to jako byli? Jako z hořce nebo z čem? Hořce, no. No. To je ale jako... Z kořenů prostě tady, za to nevede styluje. Ale když si to takový den běžíš... A má to ještě, můžeme si to potom dát. Jo. Ale běžíš, zakopneš. A do pusy se ti dostane hlína s listím, takým tím schnilým, jak už tam leží dlouho. Jo, a zapiješ to bramborovou vodkou nebo něčím takovým. To je Enciál. A ty vzpomínky prostě, jak to vyvolává, to je neuvěřitelné. To je z ní zajímavé. Luky dokonce potom na Silvestra mu to tak chutnalo, tak on toho, že se poblil teda, tak říkal, že až příště pojedu do Německa, že klidně mu mám přinést flašku prostě hořce. Ano, to říkal, že prostě jo, jako, a no. Říkal to jenom teda, že byl v nějak náladě, mimo sebe. Ale to zkouším. Ale ne, jako opravdu... Ale říkal to. Já jsem si sice poblil, jo. Ale pak jsem si dal panáka Enciána a udělal se mi dobře a usnul jsem. A ten díl se natáčel na Silvestra přímo? Ne, to bylo, když jako na Silvestra jsme ty tak jako akce kalili a hráli jsme pětníka. Co mám říct, nevyhrál jsem. Počkej, jak? Co to tady můžeš vyhrát? Když jako mi nikdo nevyhraje, že jo? No to ne, no. Ale můžeš neprohrát. Když se nepobuješ. No, nebo se nezmastíš, jo? No, tak jak nebo když nemáš otravu alkoholem. To je pravda, ale to... Přesně no, tak. Kromě ty otravy alkoholem se to zase tak nestává, aby se buď nezmastil, nebo nepobuješ. O... No. Já jsem zmínil z toho šumivýho vína, prostě to mě prostě odrobilo. Ale já když jsem na Silvestra jako mezi svý kamarády, tehdy jako mezi spolužáky zavedla pětníka, tak to nedopadlo dobře, ale pro mě. Oh, to je ta karma. Takže to fakt nikdo nevyhraje, no. To ne, no. Prostě hrajeme si zábavnou hru. Za hodinu, jo. Yeah. No, ale to fakt bylo jako, že jsem měla jednoho pětníka a za druhým. A ještě to prostě Terka musela fixovat, jako abych ho neměla. No, no. Nic, ale než vypem vítězního panáka, tak co dáme příště, Luky? Já tak. Nic nemám. Ty nic nemáš, no to je super, ty vole. Ale já ve skříni nic nemám ještě. To suchý měsíc prostě nebyl čas. OK. Sehnat něco. Dobře. Tak v tom případě, já bych to viděl, mám tam jako jahodovou vodku, jmenuje se Xuxu. Jo, tadle. To je opravdu vodka, to je prostě vodka jednak a jednak je tam opravdu vysoký podíl jahod. Tak na to jsem zvědavá. Já taky. Pak tam mám nějaký německý rum. Takový trošku... Inlander? Není Inlander, to je, to je nějaký karibský, ale jakože z Německa dovezený. Je takový trošku víc oktanový. Kolik? Nevím, 53 nebo kolik to má. No to je na hraně. A potom, co bychom tam mohli přihodit. A pak teda jako třeba jednu regulární vodku. A to si rozmyslím, jestli to bude Samány a nebo Oficer. A to jsou z jakých zemí jako? Finská nebo Běloruská. Běloruskou dejte. Víš, že? No. Tam určitě dělají dobrou vodku. Já si myslím. Taky. To.
A finskou tuk máte tady, teďka máte finský, že speciál, v podstatě. No, dobře, no, tak jo. Belorusky. OK, takže příště Xuxu, Officer a ten rum, nevím, jak se jmenuje, ale v titulku to bude. A mohl bys ty vodky jenom mrzat? Revoluční myšlenka. Asi ne, no. Takže jako, potom se vyjde, takže oni jako trošku steplej, ale budou jakoby mírně chladný. Já vím, no. Takže chuť vynikne. Martin ví, ale nám na tak nedá, ale s tím, že říct rovnou. Protože to je jahodová vodka z brazáku, mohla být. Ale na tu vodku jsem fakt zvědavá, na to, co budete mi říkat. No. Je docela bych ji potom ochutnal někdy. Jo, tak jestli ji nevychlastáme, no tak já ti zkusím nechat. No, takže to bude příště, pokud teda nebude něco jiného. Ale, asi, jo, jako ale asi v zásadě není jako důvod, proč by to nemělo být, nevisí to na tom, jestli někdo přijde nebo nepřijde, takže... Bude to mít dalšího hosta? Uvidíme. Myslím, že Hrdla už zase by mohl mít odpauzováno a mohl by zase přijít. To je pravda, no. Hrdla je jako takový dobrý host. Populární to, když se naleje, to jo. No, jako... Je to vtipný. No, já třeba jsem si říkala, jako proč... Proč Martin pořád chtěl zvát mě, protože jako, prostě se jdu, jako není taková zábava, ale... Tak jako ale zase, možná není, ale snad dostal z té Hrdla, nemůže být každý měs. To je pravda, měs, no, on vlastně nechtěl, nebylo, nechtěl, no, plus bych si vybudoval rezistenci, pak byl, pak byl v pohodě. Ale prostě jednou za měsíc, jestli se nevybuduješ rezistenci, jestli ne. No a on teďko ale chlastá skoro pokaží, no. Jeho hospody, no. Se dřív to bylo kolu a občas si dal Jamesna, teďko si dá Jamesna pokaždý. A většinou si dá spíš i dva, teda jako. Spíš, aby to, aby potom nebylo jako víc populární než většinou. By si byla vlastně to by se vám potom jako nemuselo vyštatit. Tak jo, já si myslím, že Hrdla by potom nechtěl investovat do těch fašek. Nic, ale tak jako s tím taky trošku pohneme, jak to máme za sebou. Jo, no dobře. Tak na zdraví. Na zdraví. To je všakový dobrý žaludeční likér. No, to jo, teďka potřeba. To já mám pocit, že už mě ten pendrek si tě úplně všude. Ještě víc než to, než předtím. Jo. To už nemusím exovat tohle, že ne? Ne, ale zase ti to netrvá týden. Když to co vystřihneš, ne? Nebo to to vystřihne? Já to vystřihnu. To bojovní, co? No jo, Valhalla. No, Valhalla, to víš. Tam jsme jenom ty mrtví, že jo? Tak pro ty legendy to je, když ten bojovník umře, ne? Musí umřít. Ale při boji. V boji, ano. Tak přicválá Valhalla na tom Valakovi. Počkej, Valhalla, Valkýra. Teda Valkýra. No, no. Jsem chtěl říct, co úplně myslel. Valkýra, Valhalla, to je... Ano, to má stejný to bal, viď? Přesně. To už potom je matoucí. A vezme si ho a... A ty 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 a. Ty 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 ty. A je to. A Valkýra. A dobrý, no. A je to. Jinak jako ještě se v budoucnu možná teda nevím, Koskenkorova má ještě nějaký věci, tak ještě bude třetí speciál, nebo se to bude postupně nějak objevovat. A co to za jabko, nebo co jste chtěl? To se mi ještě furt nepodařilo sehnat. Nemám furt kontakty v Lotyšsku, v Estonsku ani v Litvě. Tak ještě nás čekají ty Nordic Berries, ne? Nordic Berries určitě ty mám. Tu vanilkovou seženu. Seženu i cranberry, i když teda to poštovní v té Británii, to by všech blil. Ale, no, takže to 60% se prodává u nás, tak, tak ještě s tím něco prostě vyvedeme, no. A já bych to asi pomalu ukončil, teda. Kdyby se to třeba no. Počkej, ne, tak bych ukončil, kdybychom to mohli. No. Vůbec Heleně dá nachutat encián, jenom tak třeba trošku, aby nám jako řekla svůj názor, nejenom nám, ale i, jo. Ale i lidem. OK. Je malý opak. Malý, no. Ano. No, to jsem právě přesně chtěl říct, jak jsem jako sundával tohleto no. Z té skříně, tak jsem vám viděl ten homerik. Myslíš danajský dar? Ten přesně, ten, tu homerickou mastichu. A říkal jsem si, kurva, tak to se takhle sestra taky ochutná teda.
Tak. A počkej, ještě mi řekněte něco o tom, já jsem to nevěděla, ten mimo jiný. Je to od München Kindle, což je taková jako low-costová značka toho Hemeteru, od kterého mimochodem je právě tak suksu vodka. Ježišmarja, normálně jenom jsem si čichla, už jsem nezvedala zombie. No a kromě toho prostě z toho Enciánu, tak dělají ještě Kartoffel Schnapps, to asi nemusím říkat, co je. A pak je Bärwurz. To jste ale měli. No, to jsem viděla. No právě proto jsem koupil i tohle. A prosím tě, hořec je strašně zdravý. Tím se léčí snad úplně všechno. No, tak jako lepší už jenom ta Angelika teda. To jako. Ale oni tím nevypovídali, že to je to fasty, že jo. Mimochodem jako ta Angelika, to, v kolika jsme to měli už chlastech? Minimálně ve třech, ne? Já si nepamatuju to první, ale určitě to bylo v tom Jeneveru posledním. Teďko v tomhle, pak ještě někde to bylo... Já nebylo to nějakým magistru? V Pradědu? No, něčím takovým. Jako, já nevím, něčím... Praděd nebo magistr prostě bílej. Ale to už je moc dávno, to zase tak dávno podle mě nebylo. No, šup tam s tím. Dobrý, já nevím, jestli můžu. No můžeš, to můžu. Mám ti se kýble standby. Přesně. Jako to ani toto si popisovala předtím lůky, kulínu a tohle. Já to tam jako vůbec necítím. Ne? Ne, mně to přijde jenom prostě taky jako divný. To protože jsi vypila málo, musí být. Přesně. To prostě ani jako chuť, která by se dala popsat. Já si myslím hlavně, že to máš přebitý tím pendrekem. No, je to možný, ale to radši si dám teda ten pendrek znovu asi možná. Tak já mám schnivý listí, co? No, a ty jsi mě vychutnala schnivý listí? Říkám, že jsem zakop prostě, takže se natáhne to prostě tou držkou to zraje, tyjo. Jako, dobře, ale jako já si nepamatuju, že bych měla takovou zkušenost třeba. Taky ne, ale tak jako dobře, chutná to tak jako zhnilý listí voní. Jo, jako jasně, že to je. A když říkám zhnilý, tak myslím schnilý samozřejmě česky, Kriste pane. To je co? To je hustý. Ale to je zvláštně, že jo? Ale... Nějaký hořec, že bych tam cítila, teda... No to je to zmíněný listí, tak je to skořené hořce, no. Tak oni to možná ani nemajou, hodějí to tam rovnou prostě s tou hlínou a... To se možný, to, ono se to vypálí. Chutná to tak vlastně, že bych tomu věřila, že tam... To vydestiluje prostě... Schmílý listí. A snad ten hořec, kde říkali, no, psali, že to roste všude? Všude, všude ne právě, je to jako opak, v těch alpských, a v té alpské krajině. Víte, tady mám vykreslený. Alps, no, Alpy. Tam byly ty Alpy, nějaký ty vtýzy, nebo ne vtýzy, vlastně, vlastně to, ta, jak se to jmenuje, ta výduť. Jak kašleš tu krev. Souchotiny. Ne, těžké, to nejsou souchotiny. Kašleš ty úbytě. Úbytě? Na úbytě. Úbytě. To je to, tak máš tu. TBC. Tuberkulóza. Ubytě, jo. No, ubytě v tíze. Jako z tohohle by člověk měl ubytě, to je pravda. Ne, tak je prostě nějaká je oblast někde a ta se jmenuje prostě takhle nějak pitomně. Já jsem to minule říkal, už si to nepamatuju. Máš pravdu ruky, protože něco tak hnusného to musí být lék. To ano, nemůže být normální pití, že to nemůže normálně nikdo normální pít. Jako normální, myslíš Němci, jo. Jako, no, myslím prostě jenom jako pití, to nemůže prostě jenom pít jen tak. Není Mnichov v tom? V čem? V tom státě. V Bavorsku. Ano, v Bavorsku. No, samozřejmě, že je. To je asi hlavní město Bavorska, ne? Mnichov. No, no tak řekl, že jo. Zpětek Německa, jaký má názor na Bavorsko. Že pozvali, chodívej se říct nedá. To ale má nejlepší pivo teda, jako z nich. Hoj. Der Freistaat. Štát? Nebo štát? Štát asi, co? Freistaat. Tak Bavorsko asi štát, ne? Hm, to asi bylo, no. Ježiši. A teď mi ještě nalej teda toho... Jo, ještě teďko taky, jo. Homéra. Ty vole. Komu? Brevle. Homo, no to má zase potom stříhat, tyjo, tohleto. Může tam to nezatvrdnout ten korek. Ale to je chutná. Ty jo, víš, jako mi to dalo práci, prostě najít něco. Co děláš? Jejda! Jsi hajzla. Je, tyjo, sorry. Luky, jestli to nepamatečně, jsi taky nalej. Jo, Luky, dej si. Dej si toho solidárně zelenou. Zelená? Já jsem říkal zelenou. Já jsem říkal zelenou. Jo, dej si zelenou, aha.
Mám naředěný nějakou pendrekovitní věcí. Tak možná bude rád, ne? Já nevím, chutnou hrát. No, než si k tomu čuchni. Ty, protože to smítí jak nějaké lepidlo. No, tak je to z toho, je to z tý pryskyřice, no, tak jako. Možná, já jsem... Ale dalo mi to hroznou práci najít něco, co prostě není ouzo a co není z révy, že jo? No, jako dobrá práce. Na poslední chvíli na letišti. Zajímavá vůně. Až úplně se bojím, to toho pryskyřice, ano. Pryskyřice. No rozhodně je to lepší než encián. Tak daleko bych jako nešel. Já jo, teda mě to... Encián mi jako vyloženě prostě nese. Chuťově, teda mi přijde, že to chuť ani nějakou jako nemá, to fakt je hnusný, zatímco tohle je takový zvláštní. No, já to mám tu skleničku, mám kontaminovanou všim, takže... Kontaminovanou. Takže jako... To Martin ale nemůže stříhat, takže že jako... všim, no, tak to... Prostě budu vás stokrát vychodit vyplachovat skleničky. Prostě, kluky, znáš to, deal with it. Dobře, dobře. Tak jako, když ten Homeric Mastic jako vzal všechny ty aromata a chutě toho panáku, pak to jako není tak zlý, no. No není to zlý náhodou. A to hrozně sladký a no, lepivý. No, to je právě možná, akorát, že to nepřijde tak hnusný, protože já jako nemůžu žít nějaký ten cený alkohol, tak to nemůže přijde takový jako zvláštní, ale proto ještě není tak hrozný existencia. No, ale není to něco, co bych jako vyloženě musela pít nějak jako hodně. Já bych tomu dala tak jako 5. A enciánů? No... Si myslím, že to kouzlo musíš objevit až při cenu panácích, jako. Ale... Abych třeba dneska, bych tomu dala klidně, tyvo, no 7, ne, no, řeknu 6 dneska. Fakt, teď bych opravdu enciánů dal 6. Já prostě opravdu nemůžu pít ten silnější alkohol, takže pro mě to fakt bylo 3 třeba. 28, jo. No ale tam ten má určitě víc, že jo? Možná 40, no, to je pálenka prostě. No, prostě pálenky jako pro mě jsou jako ne. Takže... Takže šup. No. Ty pak ještě ještě něco nalévá, už mimo soutěž. Jo, ten Homeric. To ještě v soutěži, nebo co? No já teďko jako zase. Stupuješ mě, kdo jako by... Ne. To je segment, který se jmenuje Host hodnotí minulý pití nejadelních alkoholů. A za celý období to tady nebyl. To by bylo dobrý. Ježiš ne, to by mě asi zabilo. Už je docela nějaký pátek, co jste jim byla naposledy. Já jsem tady byla, když byla prohibice. Ano. To bylo totiž jediný, čeho jsem se mohla zúčastnit. To byl začátek druhý řady, ne? Ty jo. Vy máte řady? No jistě. Takže teďko je kolikátá řada? Teď je začala jakoby nový rok, jako s novým rokem začíná, ne? Ne, sezóna začíná v září. Jako školní rok? No, jako začátek druhý světový. Takže jsme ve čtvrťáku, jo? No. Takže čtvrtý rok. Pilot jsme natáčeli v srpnu někdy. No, já vím, že, když jsem byla v Japonsku, tak jste právě měli nějak jako začátek. To bylo docela dobrý. Se dívala na to. Že ta chuť domova. No, jako jo, fakt mi přišlo. Zase na to, jaký to je, když jsem brácha hezky každý týden bože. Ne, přišlo mi to prostě, jako bych se vám byla na jeho spodělo, to je super, ale prostě mi přišlo hrozně blbý, když jsem se na to dívala, nemohla jsem tam jako nic říct, že jo, to. Takže to jsou 2 roky? To jsem tak byla? No asi jo. Asi no, tak, no. No tak to bych asi nezhodnotila teda. A tak my jsme většinu z toho vypili. To je dobře. Ono by se tady toho moc nenašlo, jako co tam ne, jako... No. A takovou bokmu bychom tady našli. O, Rajke Jenevert, jo, to tady najdeme ještě za hodně dlouho, počítám. Jenevert si pamatuje to jméno, ale už nepamatuju si hodnocení a nechci to zkoušet. Ale tak jako... Když vám to zbylo, tak to nechci zkoušet. Takže měl jsi nějaký mladý Jenevert a starý Jenevert, no, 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 tak teď je tady ten starý a pak ještě takový jako takzvaně ochucený. Takzvaně, ne, není to obcení. No, mě moc jako nepřišlo, že by jako ta vanilka, Angelika tam byly nějak jako cítit. Martin tady má určitě Kirchwasser, že jo? Jo. A to je... Pálenka z třešně. Třešní. No. Schwarzwald? No, tu Schwarzwald, tu druhou, tu od Dekajpra jsem zapomněl uvádět. A ta Bokma je co? Bokma je Oude Jenever, to je právě ten starý. Ten starý, jo. Ale špatný, jo. A samozřejmě toho je litrovka. No nic, hele, máme dopito, rozloučíme se, se to zbytečně nenatahuje. Já myslím, že třeba Géčko si stěžoval, že to bylo moc krátký posledně. Počkej, jak dlouho to bylo, jak dlouho to bylo. Když to máte vždycky tak hodinu. Jsme to vzali poměrně tak jako... To je taky docela rychlý, ne? Kolik to máme teďko?
50, no, plus 4 minuty to bylo za začátku, než jsme vůbec jako začali. Takže to, nic. Máte tak hodinu, že jo? Jsem tak viděla, tak mi to přeje. No, naposled, co to bylo hrdla, tak to mělo hodinu 45. A to dal, já jsem to sestříhal asi na hodinu 10, no. Tě, protože někdy si jsem musel. No. Ale náhodou to jako zhrdlo, je to fakt dobrý. Prostě má takový hrdla, takže příště si jasný. Ano, doporučuji hrdla jako dalšího hosta. Když já myslím, že budeme natáčet další díl dřív, než tohle to vlastně hrdla uvidí, takže tak to je... A tak hrdla se to určitě nějak dozví od vás, jo? No jistě. Tož. Tož, Luky, ano. Závěrečné slovo. První Koskenkorova speciál byl určitě lepším než tenhle druhý. Co tam vlastně bylo? Pamatuješ si to? Ne. Ne? Tak jak to ale říct? Nebylo tam tohle. To je pravda. Takže si myslím, že to já, lepší. A já teda ti můžu říct, co tam bylo. Byly tam hopsinky. Byla tam ta cranberry. Vynikající. A normální 40. Taky vynikající. Přesně. No, tak jako asi bych souhlasil, že to bylo lepší. Na druhou stranu, až na tohle, si myslím, že zase další dvě dobrý pití. A jako tohle, kdyby se prostě tady normálně prodávalo, tak si to klidně dám místo toho Jägera. Fakt s tím nebudu mít problém. To si myslím, že... No, takže asi tak. No, tak to bude asi, bych řekl, všechno. To bude asi tak vše, přesně tak. Mějte se. Goodbye. Děkujem Heleně, že přišla zase jednou teda. No tak já můžu jenom na likéry, že? Nebo jak se říká Kitos. Počkej, co? Kitos, díky. V jakém jazyce? Finsky. Je takhle, to není nějak jako klingonsky nebo takhle. Ne, to je finsky. To je finsky. Tak jo. Dobře. Pak ještě můžeme potom, až budeš odcházet, tak ti můžeme tak jako popřát Hiva matka, jako šťastnou cestu a... A co Hiva Pajva? Hiva Pajva, dobrý den. Počkej, matka je cesta? Nebo jako, jako teda cestování, to mají prostě jako, jako dopravní podnik, tam je nějaký matka, co si. No, no. A to přece přáli v tom vlaku, že jo, vždycky tam hlásili ty stanice. Hiva matka. No, dobrý. No nic. Mějte se hezky, zachovejte nám přízeň a někdy příště zase. Přesně, na shledanou. Příště, čau. Čau. S Bohem.